Nevíš? To bude tady? Myslíte? Terapii pro eroticky závislé. Ona mi manželka přišla na dvě baby, jo? Já se nemůžu soustředit na práci, na přátelé, na nic. Přejete si, Zuzanko? Přejeme. Jmenuji se Linda Davidová. Ráda bych všem poděkovala, že jste se do terapie přihlásili. Pro nás chlapi není v pořádku říct jednou ano a od té doby smět brousit jenom manželku, to je proti přírodě. Dědo, co je to brousy? Do prči. Já jsem se prostě úplně jak rozpálil. Ahoj, Aničko. Ty jsi na mě zapomněl? No, prosím tě, jak bych mohl. Ve formě teda rozhodně nejseš. Tak se zabiju! Děkuju za informace. Nashledanou.